John seděl na chodníku opřený zády o zeď budovy a nohy měl natažené před sebou. Na sobě měl ošuntilé oblečení a roztrhané kalhoty. Po boku měl starý plastový kelímek, do kterého dostával těch pár mincí, které mu lidé laskavě nabízeli. John měl ve tváři unavený, smutný výraz, hleděl do země a čekal, až ho někdo osloví. Lidé kolem něj pobíhali, někteří jeho přítomnost zcela ignorovali, jiní mu do kerýmku házeli mince. Nikdo z nich však neznal příběh toho osamělého muže, který kdysi mýval sny a naděje, ale nyní mu zbývala jen krutá realita boje o přežití na ulici. John býval ve městě uznávaným zedníkem. Tvrdě pracoval, aby uživil svou rodinu, manželku Charlotu a malou dceru Emmu. John je měl velmi rád a vždy dělal vše, co bylo v jeho silách, aby jim oběma zajistil pohodlný a šťastný život. Jeho život se však dramaticky změnil, když byl v roce 2003 povolán do služby ve válce v Iráku. Byl vyslán do konfliktní zóny poblíž Bagdádu, kde se spolu se svým oddílem vydal do boje. Náhle došlo v jejich těsné blízkosti k výbuchu. Náraz exploze ho prudce odhodil na zem a John ucítil ostrou bolest v pravém rameni. Pokusil se vstát, ale nemohl rukou pohnout a bolest se stupňovala. Jeho společníci mu pomohli na nohy a odvedli ho do bezpečí. Když ho později vyšetřil vojenský lékař, zjistilo se, že utrpěl zlomeninu ramene a natržený sval, což si vyžádá urgentní operaci, aby se toto zranění spravilo. Zákrok nebyl snadný, protože pro lékaře nebylo k dispozici tolik vybavení, aby mohli provést operaci takového rozsahu. Dělali, co mohli, s tím, co měli k dispozici. Po operaci John prošel dlouhým obdobím rehabilitace, ale bohužel se ze zranění nikdy úplně nezotavil. Zranění ramene nakonec omezilo schopnost bývalého vojáka vykonávat náročné fyzické aktivity stejně jako používat těžké nástroje, nosit materiál a dokonce i vlastní zbraň. To způsobilo, že musel být poslán zpět do spojených států. Když prošel vstupními dveřmi, okamžitě ho přivítali Charlotte a Emma, které ho pevně objali. Lásko, konečně si zpátky. Jak se máš? Charlotte se znepokojeně zeptala. Mám se dobře. Jen jsem trochu unavený. Cesta domů byla dlouhá, odpověděl John a usmál se na svou ženu. Emma, jejich malá dcerka, se rozářila otcovou přítomností. Zatahala ho za ruká v košile a řekla, tati, něco jsem ti nakreslila. Podívej se na to. John se sehnul a zvedl kresbu, kterou mu podala. Byl to neuspořádaný barevný obrázek domu se žlutým sluncem usmívajícím se na obloze a mužem vytvořeným z hůlek, který ho představoval. Páni, Emmo, ta kresba je úžasná. Jsi velmi talentovaná umělkyně, pochválil otec svou dceru. Holčička se na něj usmála a řekla, že se vrací domů. Otec se usmál a podíval se na Charlotu ale pak v jejich očích uviděl obavy. Věděl, že jeho žena prožívala těžké chvíle, když byl pryč, a snažila se sama postarat o Emmu a udržet dům v pořádku. Charlotte, lásko, omlouvám se, že jsem byl tak dlouho pryč. Pojďme si promluvit. Chci vědět, jak se ti daří, řekl muž a objal ji. Žena řekla, mám se dobře, lásko. Jo, po tvém odchodu se to trochu zhoršilo, ale máme velkou podporu od našich přátel, hlavně od Riana, tvého bývalého šéfa. Ale teď jsem moc ráda, že jsi doma a že můžeme být zase spolu. V očích měla slzy radosti. John se cítil klidný, konečně doma se svou ženou a dcerou. Věděl, že život bude ještě těžký, ale byl odhodlaný udělat vše proto, aby jeho rodina zůstala pohromadě a šťastná. Těšil se, až se vrátí do práce a ke své staré rutině. Ale během prvního týdne, kdy opět pracoval jako zedník, si uvědomil, že něco není v pořádku. Nemohl pracovat jako dřív. Nebyl ani schopen nosit stavební materiál. Jeho schopnosti byly zraněním zcela ovlivněny. Kvůli tomu byl John nakonec propuštěn. Snažil se hledat práci v jiných oborech, ale nemohl najít nic, co by uživilo jeho rodinu. A zmzačeného bývalého vojáka nikdo nechtěl zaměstnat. Účty se začaly hromadit a finanční krize ovládla jeho život. Charlotte se pak začala cítit frustrovaná a nespokojená se situací, v níž se nacházeli a nakonec opustila svého manžela kvůli jeho bývalému šéfovi Rianovi, který jí nabídl nový začátek. Charlotina zrada byla pro Johna strašlivým okamžikem. Po dlouhém dni hledání práce se vrátil domů a očekával, že doma najde svou ženu a holčičku, ale dům byl prázdný. Zpočátku si nedělal příliš velké starosti, myslel si, že se možná šli obě projít. Uplynuli však hodiny a stále po nich nebylo ani stopy. Zkusil jim zavolat, ale jen do hlasové schránky. Když se mu po několika hodinách konečně podařilo spojit se s Charlotte, sdělila mu žena zdecující zprávu. Johne, je mi to líto, ale už je rozhodnuto. Opustila jsem tě, protože Ryan mi může dát život, jaký chci, jaký si zasloužím mám šanci na lepší život. Také Emma je se mnou. Je pro ní lepší vyrůstat s bohatým a stabilním nevlastním otcem než s otcem, který se nedokáže postarat ani o vlastní rodinu. To je v pořádku, řekla jsem. John byl šokovaný a zničený. Nemohl uvěřit, že by ho jeho žena takhle podvedla, zvlášť po všem, co spolu prožili prosil Charlotu, aby si to rozmyslela, a říkal, že udělá, co bude moci, aby si našla lepší práci a zajistila jim lepší život. Žena však už byla ze všeho unavená a rozhodla se. Nebohý už strávil několik následujících týdnů hledáním své ženy a dcery, navštěvoval přátele, rodinu a pátral po stopách ve městě. Nakonec zjistil, že se přestěhovali do jiného města ke svému bývalému šéfovi. Bývalý voják zůstal zoufalý a nevěděl, co má dělat a kam jít. Kvůli manželčině zradě a ztrátě dcery se cítil osamělý a ztracený. Zjistil, že se bez nich nedokáže posunout dál a upadl do spirály zoufalství a smutku. John se stále snažil hledat práci a stát si za svým ale nedokázal se soustředit a jeho fyzické i duševní zdraví se začalo zhoršovat. Brzy nebyl schopen platit nájem a pronajímatel ho bez milosti vystěhoval. Protože neměl kam jít, začal žít na ulici. Útočiště hledal v uličkách a pod mosty a byl závislý na pomoci cizích lidí, aby přežil. Začal přebývat v provizorních přístřežcích a vybírat odpadky v oblíbených vývařovnách. Snažil se zachovat si důstojnost a zdravý rozum, ale často se cítil izolovaný a opuštěný. Život bezdomovce byl velmi těžký. Neměl domov, kam by se mohl vrátit, a často nevěděl, kde bude spát. Den začínal brzy, když se probudil v kůlně pro bezdomovce nebo v uličce kde strávil noc. První výzvou bylo najít něco k jídlu. John byl závislý na výdělku z oblíbených restaurací nebo na charitativních darech, aby sehnal jídlo. Někdy se prohrabával odpadky a hledal zbytky jídla, které se ještě dali konzumovat. Po jídle bývalý voják vycházel do ulic a hledal peníze nebo předměty k prodeji. Strávil hodiny chozením s cedulí, na níž žádal o peníze nebo dobrovolně uklízel záchody a restaurace. Někdy mu lidé dali nějaké peníze nebo jídlo, ale mnohokrát byl ignorován a dokonce ponižován. Život tohoto chudáka byl také nebezpečný. Musel se potýkat s kriminálníky, dalšími bezdomovci a policií. Čas od času byl okraden nebo napaden a vždy se cítil zranitelný a vystavený. V noci John hledal útočiště na veřejných místech poskytovaných vládou nebo na opuštěných místech. Snažil se odpočívat ve spacích pytlích nebo na kouscích lepenky, aby se udržel v teple a suchu. Mnohokrát však strávil noc vzhůru a bál se, že ho někdo napadne nebo že s ním bude špatně zacházeno. Jaký to byl život? Bývalý zedník denně bojoval o přežití jako bezdomovec. Bojoval s hladem, zimou, samotou a zoufalstvím. Často přemýšlel o své rodině a o tom, jak by to mohlo být jinak, kdyby nebyl ve válce zraněn. Pokud se přistihl, že se smutkem vzpomíná na dobu, kdy byl jeho dům plný života. Po chodbách běhala šťastná manželka a malá dcerka, a všichni se společně smáli. Teď měl pocit, že ztratil všechno. Co bylo v jeho životě nejdůležitější? Cítil se bezmocný a osamělý, neměl si s kým promluvit nebo koho požádat o pomoc. Přesto všechno však John nestrácel naději, že se jeho situace jednoho dne změní. Nadále snil o lepší budoucnosti, v níž by mohl získat zpět svou rodinu a znovu vybudovat svůj život. A věděl, že dokud bude naživu, Vždy bude existovat šance na nový začátek. Mezitím na druhé straně města žila rodina bohatého podnikatele v nádherném sídle obklopeném obrovskými oslnivými palmami. William byl skvělý podnikatel, majitel několika úspěšných firem z různých odvětví. Byl známý svou obchodní inteligencí a schopnostmi a strategickou vizí několikrát investoval do akcí a odtud pocházelo jeho bohatství. Milionář byl velmi zaneprázdněný podnikatel, který většinu času trávil na schůzkách s vedoucími pracovníky, na kterých vypracovával aplikační plány a metodiky pro zvýšení zisku svých podniků. Přesto byl William na místo protivného a krajně nepříjemného člověka respektovaným vůdcem a velmi laskavým člověkem. Všichni ho zbožňovali a on rád přispíval na různé sociální a dobročinné účely, protože velmi dobře věděl, jaké to je žít v chudobě. Podnikatel vyrůstal ve velmi chudé rodině, která často zažívala hlad a finanční potíže. Tato těžká zkušenost formovala jeho osobnost a učinila z něj skromného a čestného člověka, a to i poté, co velmi zbohatl. Muž vždy pamatoval na svůj původ a byl vděčný za své úspěchy, tvrdě pracoval a vždy se choval k lidem s úctou, bez ohledu na jejich společenské nebo ekonomické postavení. Jeho pokora a soucit byly vlastnosti, které mu pomohly uspět v podnikání a vybudovat si pevné vztahy se zákazníky a obchodními partnery. Ve svém oboru byl považován za vzor triumfu a inovace a mnozí toužili jít v jeho stopách přestože byl William velmi zaneprázdněným člověkem. Vždy si našel čas na svou sedmiletou dceru Isabelu. Ta byla jeho největší radostí. Holčička byla milá a zvídavá, plná energie a představivosti. Ráda si hrála, běhala a zkoumala svět kolem sebe. Navštěvovala soukromou školu a měla mnoho kamarádů. Milionář vždy podporoval Isabeliny zájmy a vášně a vždy ji učil, že právě pokora jí pomůže dosáhnout jejich snů. S manželkou ji brávali na výlety na úžasná místa a vždy pro ně organizovali zábavné aktivity, při kterých si společně hráli. William byl velmi oddaný a hrdý otec a velmi se staral o budoucnost své dcery. Chtěl, aby měla co nejlepší vzdělání a příležitost dělat něco smysluplného, až vyroste, a této rodině se vše dařilo. Jako každý milionář v burzovním biznisu měl však i on své nepřátele. Jednoho dne Williamovi zavolali z firmy vyrábějící pánskou kosmetiku, ve které chtěl koupit nějaké akcie. Nabídkou byl velmi nadšený a na poslední chvíli si domluvil schůzku. Mluvil se svou ženou Kloují, celý v euforii. Zlato ta společnost, kterou jsme opravdu chtěli, nám dala nabídku. 40% lásky. Měla velkou radost, protože svého muže vždy podporovala a věděla, jak je pracovitý a že si tu firmu už nějakou dobu vyhlédl. Rozhodli se tedy, že pojedou na výlet společně, na schůzi akcionářů a malou Isabelu nechali v péči vychovatelky Judity. William a Chloe se rozloučili se svou dcerou a jen stěží si dokázali představit, že se možná vidí naposledy. A tak vzrušeně odjeli. Měli schůzku a uzavřeli nákup 40% akcí kosmetické firmy. William byl tak šťastný, ale to načení brzy skončilo, když zavolal domů a nikdo to nebral. On i jeho žena si dělali starosti a volali dál, ale nikdo se neozýval. Tehdy je kontaktoval soused manželů a sdělil jim tu nejhorší zprávu, jakou mohli ti to nebozí rodiče dostat. Vil, okamžitě se vrať domů. Váš dům hoří a hasiči se snaží dostat Isu a vychovatelku ven. Vraťte se rychle domů. Muž byl ochrnutý, vůbec nereagoval jen stěží dokázal své ženě vysvětlit. Co se stalo? Oba se tedy okamžitě vydali domů, srdce jim bušilo obavami a zoufalstvím a už si představovali to nejhorší. Mezitím se Jan, bezdomovec, potuloval ulicemi a prosil o peníze nebo jídlo. Ten den nebyl dobrý. Od jeho posledního jídla uplynuli téměř dva dny a on byl z takového života velmi unavený byl bez domova už několik měsíců, skoro rok, a každý den pro něj byl bojem. Už to nemohl vydržet. Byl na pokraji toho, že všechno vzdá. Toho dne ho velmi ponížili zlí lidé, kteří ho neustále obtěžovali. Plivali mu do obličeje, když si šel říct o jídlo a vodu, a málem ho napadl pes. Velmi se mu stýskalo po jeho holčičce a byl si jistý, že v tu chvíli už ji nikdy neuvidí. A tak se zamyšleně toulal po okolí a skončil v odlehlejší a luxusnější čtvrti. Tehdy spatřil kouř vycházející z velkého, krásného domu a uvědomil si, že je tam zmatek. Rychle se běžel podívat, co se děje, a všiml si, že dům pohltily plameny. Když se šel někoho zeptat, jak ten požár vznikl, William s Chloe dorazili domů a našli místo obklopené hasiči, policejními vozy a sanitkami, navíc s několika zvědavými sousedy. Pane Bože! Zvolal William. Kde je moje dcera, pane? Zeptal se jednoho z hasičů. My se bohužel snažíme požár zvládnout, pane, ale je pravděpodobné, že tam nikdo nepřežil dům je nestabilní. Dovnitř se nedostanete, řekl hasič. On a jeho žena Kloují, která se hroutila v slzách, ze všech sil prosili, aby mohli jít dovnitř a zachránit jejich dceru. Hasiči však řekli, že je to příliš nebezpečné. V tu chvíli uslyšeli obrovský výbuch. Bylo to jedno z plynových potrubí v kuchyni, které právě prasklo. Help! Moje dcera. Moje dcera je stále tam. Křičela matka a padla na kolena, celá zklamaná. Ukázalo se, že děvčátko tvrdě spalo, když dorazili nějací muži, vyslaní pravděpodobně Williamovým nepřítelem, a založili požár. Plameny se začaly šířit domem a dívku probudil až guvernant čin křik. Když otevřela dveře své ložnice, byla vyděšená. Oheň rychle vtrhl do jejího pokoje a dívka začala křičet a plakat. Snažila se utéct, ale plameny a kouři uvěznili v rohu pokoje. Tehdy se bývalý voják bez rozmýšlení prostě rozběhl směrem k sídlu. Všichni byli ohromeni. Hasiči křičeli a snažili se ho zastavit. Dokonce se za ním rozběhli, aby ho zastavili, ale on běžel dál přeskočil plameny a vstoupil do domu. Hej, chlapče! Kde jsi? Křičel John a odkašlával si. Podíval se do všech koutů, kterými mohl projít, aniž by se popálil, ale všude byl chaos. Padaly dlaždice, hořel nábytek, všechno bylo zničené. Křičel na holčičku tak dlouho, dokud ho neslyšela a neřekla, jsem tady, John se na ně podíval. John ji našel vyděšenou a zmatenou. Vzal ji do náruče a navzdory všemu utíkal od toho ohně pryč. Než odešel, našel vychovatelku ležet pod troskami, ale bohužel už bylo pozdě. S dívkou v náručí pak vyběhl ze sídla. Všichni venku byli v euforii a obavách. Williamovi a Chloe se rozšířili oči po každé, když se něco rozpadlo. Bylo naprosté ticho, dokud. Pane Bože! Vykřikli všichni a propukli v pláč, když viděli, jak z ohně vychází ten bezdomovec s holčičkou v náručí. Nikdo tomu nevěřil, ale byl to skutečný zázrak. Rodiče holčičky přiběhly a objímali ji, bez ustání plakali. John tu scénu sledoval a na okamžik se dojal při vzpomínce na svou rodinu. Otočil se k odchodu, ale v tom milionář zakřičel: Hej, počkej!. John se otočil a odešel. Chtěl Johna odměnit všemi možnými způsoby. William řekl, že mu vyplatí velkou částku, ale bezdomovec odmítl a řekl: Udělal jsem to jen proto, že to bylo správné. John mu odpověděl, ne, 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 ne. Ale proč si riskoval svůj život? Zeptal se rozpačitý podnikatel. Já už jsem neměl co ztratit, ale vy. Ty máš to nejcennější na světě. Tvoji rodinu. Williama velmi dojala upřímnost toho muže v nouzi a naléhal, aby si za odměnu řekl o cokoliv. Na čem bude trvat? John pak požádal o práci. Mohlo by to být cokoliv. Udělám cokoliv. A stručně vyprávěl svůj příběh bohatému muži, který byl ohromen životem toho chudáka. William ho tedy s vděčností za záchranu své dcery jmenoval vedoucím finančního oddělení své firmy a řekl mu, že dostane veškeré školení které bude k výkonu své práce potřebovat. John tomu nemohl uvěřit a děkoval mu na kolenou. Podnikatel se navíc rozhodl založit neziskovou organizaci, která by lidem, jako je John, pomáhala znovu se postavit na nohy a najít novou životní cestu. Po nějaké době se nyní úspěšný John vrátil k hledání své rodiny a Charlotte se málem zhroutila, když se dozvěděla o jeho nové situaci. Chtěla se k němu vrátit, ale ten ji odmítl za to, že ho zradila a opustila, když ji nejvíc potřeboval. Udržoval kontakt pouze se svou dcerou Emmou. Bývalý voják se díky svému příběhu stal známým a stal se symbolem naděje a odvahy pro ty, kteří se potýkají s problémy a snaží se najít své místo ve světě. Pokud se vám příběh líbil, jistě vás dojme i další video, které se objeví na vaší obrazovce. Nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu, dát nám palec nahoru a aktivovat zvonek s upozorněním, aby vám neuniklo žádné z našich dalších videí. Obrovskou pusu a naschledanou u dalšího příběhu.